Takže v Českých Budějovicích, konkrétně v Mladém, na složišti jsme remizovali se Strakonicemi 2-2 s týmem, který je farmou Dynamo České Budějovice. Vedli jsme, prohrávali jsme, do poločasu jsme se otočili, ale ve druhé půli bohužel pro nás přišel vyrovnávací gól. Jak to viděli trenéři, přednost dáme domácímu internacionálovi Jiřímu Lechovi. Tak já jsme to viděli, myslím, že forma Český Budějovic, ale to muselo sloužit de facto ze všech hráčů, nový hráčů Dynama Český Budějovic, co se týče mladých, perspektivních a se mi dá prostor, protože samozřejmě ta soutěž pro nás už ztracená a dává mi prostor prostě čokolád, aby se vykupali a nazbírali ty zkušenosti. A musím říct, že teďka poslední tři zápasy se nám vedly jako ve výsledkové, tak i herně, akorát dneska ta první půle, když do toho zápasu jsme vstoupili dobře, dali jsme gola ze standardní situace, ale pak jsme vůbec nebo rozjeli vaši bránu, takže ten výkon byl špatný, taky jsme si něco k tomu poločase řekli. Vy jste opravdu jako ten zápas otočili, ale druhou půli myslím, že jsme se hodně zlepšili a zase zaslouženě vyskupili, že jsme vyrovnali a ten zápas dovedli do nějakého remízového konce, ale jako jak říkám, jo, nám nejde ani tak o výsledek, ale o to, jak se ty hráči chovají v tom utkání a na těch postech a to je pro nás hlavní měřítko. Děkuju. No pro nás je to ztráta. Buďme otevření. Když se vede 2-1, tak v tom druhém poločase už jsme si troufali, věřili jsme v zisk 3 bodů a nepovedlo se. Proč? Proč? No, proč? Protože jsme se nechali dát dvě branky, ale říkám, do zápasu jsme šli s tím, že jsme chtěli tady vyhrát. Věděli jsme, že domácí hráči udělali dva dobrý výsledky poslední dvě utkání. Bohužel jsme nevohlídali první standardní situaci, kde jsme nepochopitelně nechali úplně volného kluka, který to hlavičkoval do brány, do otevřené straně u golmana. Podařilo se nám po dobrém výkonu v prvním poločase otočit zápas na 2-1, jak už tady padlo. Do druhého půle jsme nepochopitelně vstoupili úplně pasivně, bez nějakého pohybu, bez nějaké agrese, bez vůle nějaké kreativity hrát fotbal. Hráli jsme, chtěli jsme jenom hlídat výsledek a bohužel jsme hlídali jednou útočníka, který perfektně zapadal, že se prošel přes naše obránce a střelil vítězný gól, nebo remizový gól. Bohužel ještě při tom našem špatném výkonu v druhém poločase jsme měli 100% gólovou šanci těsně pár minut před koncem, kde jsme šli 3-1 a to bychom měli proměňovat. A to super zaslouženě asi tu remízu hrál za ten druhý poločas jednoznačně a myslím, že vzhledem k vývoji toho utkání asi remíza spravedlivá, což nás samozřejmě mrzí, chtěli jsme, jak jsem říkal, už hrát. Příště máme doma Spartu, Bčko. Doma se nám daří, tak věřme, že se nám bude dařit zas. No, tak snad jo, doma jsme ještě neprohráli. Doma hrajeme úplně jinak, nepochopitelně, že nám to nejde, tolik jako doma. Samozřejmě chceme naplno bodovat, jednoznačně musíme, jsme v tabulce, tam, kde jsme, čili jednoznačně jdeme pro vítězství. No, pánové, oběma děkuju. Děkuju. Ať se daří, jakýho čeku. Díky. Díky.